Čus lidi, je tu Neskafex a vítejte u mého kecacího vlogu. Vlogu? Kdo to je? Kdo tady mluví na chodbě? No to je jedno. Takže, o čem bych chtěl s váma povídat, je zřejmě jasné z názvu videa. Chtěl bych vám taky povědět další důvody. Chtěl bych vám povědět další důvody, proč jsem vlastně skončil s Omegle. Tak, ty hlavní důvody, nebo ty zřejmé, co byly i ve videu, je prostě ta vulgarita těch lidí, z ničeho nic urážet. Jako já si to nezabírám, ale nemám zapotřebí to snášet. A co dál? Pak tam byly, jo, ti úchylové, jako já jsem si na to zvykl, jo, ale je to nechutný, prostě nevím, jestli to má cenu vůbec dělat prostě kvůli tomuhle. Jakože, no prostě se mě to nelíbí. Třetí věc, ten zpratek, ten mě fakt dostal. Ale co jste mě psali, ty komentáře, to mě taky zaráželo docela hodně. Že prostě dokonce já i horší zkušenosti máte, prostě. Já nevím, co se s tou dobou děje, jestli je to fakt. Když dítě vychováte dobře, tak ono spadne do nějaké skupiny, do nějaké party, nechá se stáhnout a je to blbý. Takže nevím, jako jsou z toho smutný a nevím, myslím, že bude nejlepší, když toho Omegle nechám, a to ještě z jednoho důvodu, který jsem našel, který je skrytý důvod a taky víceméně hlavní. Je to to, že už se prostě necítím jako opravdu já. Když prostě nahrávám to Omegle, tak se musím vynuceně snažit být vtipnej a občas i jako rejpnout do lidí, urážet je, a to já nechci, to já nejsu prostě, já nejsu tady ten člověk, co by prostě si z někoho dělal srandu, jakože občas jo, ale ne, že bych to dělal prostě s úmyslem někoho zesměšnit nebo poškodit. No, prostě už, víte, mě už nepřipadlo, že to jsou já prostě, že to jsou já, ale že se sebe dělám něco jiného a to já nechci. Já chci být já, logicky. No prostě, asi takhle bych vám to vysvětlil. Už prostě si myslím, že jsem byl někdo jiný. No, to je taky ten hlavní důvod. A v podstatě je to ono. Asi takhle. Takže to by bylo všechno k tomu Omegle. A já nevím, řekněte mi ještě názor, pokud vás tady tenhle vlog baví. Já nevím, já jsem to vlastně moc nedělám, tady tyhle ty videa, tady ty kecací vlogy, jenom tak, jestli vás to baví, tak dejte like, odběr, ale hlavně napište komentář, jestli vás to baví, protože pokud vás to bude bavit, tak já to začnu dělat častěji. A takhle kecání na kameru, to není špatný. Není to špatný. Takže pište, co si o tom myslíte taky, jak k tomu Omegle, to už jste se víceméně vyjádřili u videa, to nemusíte, spíš tady u těch na tu reakci, jestli by vás to bavilo, tady takový krátký kecací vlogy. Jo, tak to by bylo z mojí strany všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, že jste se něco dozvěděli. A já se s váma rozloučím. Mějte se nejlíp lidi a ať děláte, co děláte, však už mě znáte. Ať už je to jezení, spaní, bědění, vaření na komplu, nebo sledování YouTube tohohle videa. Takže napište, no vlastně to vám přeju a budu se na vás těšit u dalšího videa, takže se mějte nejlíp a čus, Neskafex!